2. února to bylo přesně 19 let, co se otevřela Gebelská knihovna přímo v prostorách Gebelské radnice. Za tu dobu se stále vyvíjí a i letos přináší řadu novinek. Od ledna se například může pochlubit úplně novým webem, kde kromě online katalogu najdete řadu dalších užitečných věcí. Mezi zásadní proměny patří prezentace kulturních akcí a literární, které se v knihovně tedy konají. Máme tady novou rubriku služeb, kde nabízíme úplné novinky, jako je tedy půjčování společenských her a nebo donášková služba seniorům. Najdete tady také rubriku knižních novinek, které se pravidelně obměňují. V loňském roce byla knihovna také vybavena novým zařízením. Katalog NEC umožňuje hned několik praktických věcí. Třeba zjistit, jestli jste konkrétní knížku už měli vypůjčenou nebo ne. A určitě se nebojte si ho vyzkoušet a používat. Tady máme na výběr několik možností. Buď se nám otevře klasický online katalog, který nabízí čtenářům možnost vyhledávání v knihovním fondu podle konkrétních kritérií, vyhledáváme podle autora, názvu díla nebo klíčového slova, takže ten je volně přístupný, nemusíme zadávat žádné další údaje. Poslední zásadní funkcí je přímo samoobslužný provoz tohoto zařízení. To znamená, že opět čtenář načte svůj čtenářský průkaz nebo se přihlásí svým čtenářským číslem a může si samoobslužně knihu vypůjčit. Tady dole máme umístěnou čtečku čárových kódů, takže tímto systémem si sám čtenář knihu půjčí. Doby, kdy jste si v knihovně půjčili jen knihy, jsou už dávno pryč. Najdete tu třeba také společenské hry anebo časopisy. Knihovna Gbely má v současné době kolem 550 registrovaných čtenářů. Velkou část tvoří děti. Ačkoliv je knihovna prostorově skromná, knihovní fond čítá zhruba 11 000 svazků. Od loňského roku je také členem klubu dětských knihoven Skip.